Klapka číslo 25. Ahoj, zdravím všichni fanoušky KHK Kopřivnice. Ahoj. Keďže se nám blíží ty krásné svátky vianočné, tak jsme se rozhodli pro vás. Nahýto takovýto úžasný krásný dárček. V jaké hodnotě? 2000 korun. Dárček v hodnotě 5000 korun může získat úplně jednoducho. Stačí, když budeš fanouškem naší facebookové stránky, bude sdílet tohle video a pod komentář k videu napíšeš Slavím Vánoce z KH Kopřivnice. Slavím Vánoce z KH Kopřivnice. A či si vyhrál, zjistíš 20.12. teda středu. Protože pojďte nám pomoct postupit do Final Four, hrajeme od 18 hodin s novým veselím. Takže ty jdeš krásně odfanoukuje, my vyhráme zápas, postupíme a po tomto zápase bude live streaming na Facebooku, kde budeš rebovanie od toho, kdo to vyhrál. A to znamená sleduj. Určitě sleduj náš Facebook 20.12. Je to úplně úžasná cena, ne? Přesně tak, buď u toho. Klapka. To byla spadná klapka, ještě jenom. Klapka. Ahoj, zdravím všichni fanoušky KHK Kopřivnice. Ahoj. Klapka. Urobí tu klapku poriadně, já jsem se naštartovat. 3, 2, 1, klapka.